očekávaná chvíle je konečně tady. Formule 1 se vrací domů na Nova Sport. A bude to pořádná jízda. Červené světla zhasly a máme odstartované. Vychutnejte si návykovou rychlost, dechberoucí manévry i nejčerstvější informace přímo z trati i zákulisí. Sledujte souboj těch nejlepších jezdců planety o triumf v nejprestižnější motoristické soutěži světa. Začínáme kompletním programem všech kategorií na pouštním okruhu v Bahrajnu. Buďte u toho živě na nové stanici Nova Sport 5. Už od 29. února. Nejlepší hokej ve skvělém čase, to je sobotní NHL. Už tento víkend se Hurricanes v čele s hvězdami Martinem Nečasem a Sebastianem Ahem postaví nebezpečným Jets, které do boje povedou Nikolaj Ehlers a Kyle Connor. Sledujte Carolinu proti Winnipegu. Už v sobotu živě na Nova Sport 1 a Vojo. Fanoušci na ně vždy hleděli z vrchu. Ale hrdí Napolitánci se s tím nikdy nehodlali smířit. Teď válka bohatého severu proti chudému jihu napíše další kapitolu. A i tentokrát se povede lítý boj o každý milimetr bitevního pole. Stará dáma totiž po letech sahá po titulu, za to Azzurri nutně potřebují zachránit letošní nepovedenou sezónu. SSC Neapol proti Juventusu Turín. Už v neděli. Skupina Nova uvádí MotoGP ohlédnutí za sezónou 2023. Vítejte u ohlédnutí za sezónou MotoGP 2023, do které jako obhájce titulu vstupoval Francesco Bagnaia a pochopitelně, že měl na zádech velký terč. Jorge Martin chtěl navázat na předchozí silný rok. Fabio Quartararo si zase chtěl vzpomenout na svoji šampionskou formu před 2 lety. Na startu byl připravený i Marc Marquez, o kterém se ví, že se nesmí nikdy podceňovat. Sezóna odstartovala v portugalském Portimou.